Rýsiži do akce. Ano. Dobrá. Ale proč ho chceš zabít? Vždyť ho vůbec neznáš. Jak ty se jmenuješ? Že nám také tykáte? Mara. No, co zvyknu si. Jmenuju se Jessica. Žádný pokoj se prohledávat nebude. Jasné, že mám čestné návrhy. Odpovíte vydíráním. Nemáme pro žádný důvod mít se v lásce, ale naše celou stranou měli vrše národní zájem. Vrak! Není nikdy tak docela vrak. Hraj si na to. Že ho střelili z očí.